Hezký den, milí diváci. Tak vás opět vítám u dalšího záznamu týkajícího se nepořádku na Praze 13. Pěkně se podívejte, jak funguje úřad městské části Prahy 13, když mu oznámíte, že se někde na jeho území nachází černá skládka. Tato černá skládka, ačkoliv se na místě nachází již řadu let, byla natočena a úřadu prostřednictvím serveru zmapujto.cz odeslána dne 7.5.2021. Identifikátor incidentu je 181989. Podle tohoto čísla si můžete záznam sami vyhledat. A jestli pak víte, co se stalo? Nestalo se samozřejmě vůbec nic. Úřad městské části Prahy 13 totiž veškeré jemu hlášené incidenty úmyslně ignoruje. Proč úmyslně? Protože jsme se v minulosti postarali o to, aby portál zmapujto.cz měl na úřad městské části Prahy 13 správnou e-mailovou adresu, na kterou mu server bude hlášené incidenty zasílat. No a také to víme od jedné úřednice úřadu městské části Praha 13, kterou samozřejmě nepráskneme. Úřad městské části Praha 13 tak o veškerých incidentech velmi dobře ví, leč je, jak si můžete sami snadno ověřit, neřeší. Jak bylo řečeno, záznam byl natočen a incident prostřednictvím zmapujto.cz odeslán 7.5.2021. A nyní je co? Nyní je konec října. Co se nám podařilo? Podařilo se nám po letech ulovit na jiném tématu přímo samotného starostu Prahy 13, inženýra Davida Vodrášku za ODS, a toho s ignorací úřadu konfrontovat. Ten ale jako obvykle se pokusil vykroutit ze své přímé odpovědnosti za věc větou, abychom mu napsali e-mail. To jsme samozřejmě činili opakovaně v minulosti. Tudy cesta za posledních 6 let nikdy nevedla. Jak úřad městské části s Davidem Vodrážkou fungují, víte? Podívat nebo si to zopakovat můžete v seznamu videí na YouTube, anebo z naší zálohy nejen ve fóru, na které vám dáme odkaz pod videem, ale i třeba na webu duchdoby.cz, kde jsme si mimo jiné ukázali, jak si z nás i vás dělají naši vaši úředníci legraci. Odkazy najdete zároveň na konci tohoto videa v obrazu. Má pouze 5 minut, no tak to snad zvládnete. Na konci se nachází například právě identifikátory z mapujto.cz a krátká diskuze na Facebooku s panem starostou inženýrem Davidem Vodrážkou. Záměrně jsme od konce diskuze s Davidem Vodrážkou počkali celý měsíc, abychom si ukázali, jak se stále nic neděje a jaký je nulový zájem. Tento nulový zájem je zejména z vaší strany. Neočekáváme, že se coby správní alibisté do věci nějak zapojíte. Ale kdyby náhodou se stal nějaký zázrak, samozřejmě nás kdykoliv kontaktujte. Rádi vám dodáme veškeré předcházející dokumenty. Nezisková občanská iniciativa etik.cz vám děkuji za pozornost a přeje hezké dny.